Do redakce nám dorazil PlayStation portál a podobně jako v případě jakýchkoliv jiných zařízení a kousků hardwareu, i v tomto případě se ze všeho nejdřív podíváme na takzvaný unboxing. rozebereme si obsah této krabice, já to vezmu do ruky, řeknu vám, jaký z toho mám pocit, povíme si pochopitelně ty základní parametry, ale ještě nebudeme tohle zařízení hodnotit, protože jsme s ním strávili jenom pár hodin. Na ten plnohodnotný test se samozřejmě můžete těšit, ten dorazí v budoucnu a nepochybně i ve vidcastu si budeme povídat o našich dojmech z PlayStationu Portal. Tak pojďme na to. Co je PlayStation Portal? Drtivá většina z vás určitě ví, že to není plnohodnotný handheld, není to zařízení, který by mohlo fungovat samo o sobě. Ostatně nápis na této krabici upozorňuje případného zájemce, který by byl nepoučený, že se PlayStation Portal neobejde bez konzole PlayStation 5. Ostatně v případě některých e-shopů, který zařadili tohle zařízení do předobjednávky, jste si mohli všimnout, že se PlayStation Portal objevil v kategorii ovladačů, několiku příkladů konzole. Zvolí. Pojďme se ale už teďka konečně podívat na to, co se nachází uvnitř, a postupně si rozebereme i některý z těch parametrů, tak jak se k tomu zařízení dostaneme a jak se k ním propracujeme. Já se samozřejmě pokusím, jako obvykle, vám to všechno ukázat, tak abyste viděli, s čím se tady budu potýkat. Tu krabici nebudu vám lhát, už jsem začal. Tak. To balení vlastně není nijak obsáhlý, uvnitř najdete jenom pár kousků. Tady je takováhle jednoduchá papírová vložka, ale její smysl vám hned objasním. Ta se tady vlastně nachází jenom z toho důvodu, že kryje tady tenhle ten tohle ten šuplíček a vlastně tohleto malý madílko, který sice vypadá, jako by mohl být látkový nebo něco podobného, ve skutečnosti je ale pevný, tak z toho důvodu je tam pravděpodobně tenhle ten malý kus kartonu. No a pak se nachází v této skřínce už to samotné zařízení. Já to postupně opatrně rozeberu. Tady na vnitřní straně tohoto obalu se nachází nějaký nabíjecí kablík. Tak abyste pochopitelně mohli portálu dodat šťávu a energii k dalšímu používání. Nic to by z vás překvapilo. I podoba toho kablíku odpovídá tomu, co známe z PlayStationu 5. Takže celkem klasika, řekl bych. No a uvnitř se nachází to nejdůležitější. Tady se nebudeme vlastně muset dlouho napínat nebo schovávat před tím hlavním, protože portál je tady hned uvnitř uložený v této tý schránce. Pod tím už se nachází, ani bych neřekl, manuál, spíš taková rychlá příručka, protože to podstatný najdete na internetu, můžete naskenovat QR kód a podobně. Já si dám tyhle další krabice tady stranou, aby nám nepřekážely. Samozřejmě, to zařízení je chráněné tímhle obalem, tou slídou, tak aby k vám dorazilo neporušený, nepoškrábaný. A takhle už PlayStation portál vypadá. Když ho dostanete, tak jeho display kryje tato slída, která zároveň díky tomu piktogramu vám dává úplně tu nejjednodušší, nejstručnější radu, co máte udělat, odstranit a pak zapnout příslušný tlačítko. A zároveň vlastně tady ukazuje, na jaký jiný alternativní tlačítka na PlayStation portálu narazíte, kromě těch důvěrně známých, protože ano, mohli byste říct to, co říká spousta lidí, že je to v podstatě takový velký mobil nebo menší tablet připojený k ovladači DualSense a to není to není kritika, to je konstatování. Tak to prostě zkrátka dobře je. Co do vzhledu, ale i funkčnosti, to je důležité. Máte tady skutečně plnohodnotný dual sense se všema těma funkcema. Takže jeho ovládací prvky budete taky důvěrně znát, ať už jde o ty speciální tlačítka pro zachycení obrázků, pořízení videa, nebo takový ten typický Playstation button. Ale je tady pár tlačítek navíc a to právě akcentuje tak krycí slída na tom displeji. Tak je tady samozřejmě tlačítko, kterým zapínáte to samotné zařízení. To by vás nemělo překvapit. Pak je tady na druhé straně, na tom druhém rohu tlačítko pro zvuk, přidání, ubrání zvuku, klasika, ale tenhle ten symbol, ten jsem koukal, že některý uživatelé zmátl, protože v zahraničí na vybraných trzích, ve vybraných regionech už se portál prodává a ten by měl sloužit ke spárování s bezdrátovými sluchátkama. Sám jsem to zatím nevyzkoušel. Tu slídu můžeme dát v tuhle chvíli pryč. Kryje ten display, jak už bylo řečeno, tak aby se mu nic nestalo. Prostě klasika. Můžeme vzít PlayStation portál do rukou, trošku ho potěžkat, ale v zásadě myslím, že si každý dokážete představit, jak těžký to zařízení tak jako může být, když se skládá z nějakého ovladače a obrazovky, která je jinak sama o sobě, ta obrazovka relativně, relativně tenká, je to jako patrný z té spodní hrany, ale pochopitelně tady už na té horní části, kde přechází vlastně v ten ovladač, tak je vidět, že to zařízení je jako zajištěný, nebo je to vlastně pojatý tak, aby to mělo patřičnou stabilitu, konec konců ten Displej je poměrně široký. Když už o tom displeji mluvím, tak bych měl určitě zmínit to podstatné, a to jsou nějaké jeho parametry. Je to osmipalcový displej zobrazující obraz, tedy streamovaný z vaší konzole doma z PlayStation 5 v rozlišení až Full HD 1080p při 60 snímcích za sekundu. Platí ale pro ten obraz, stejně jako pro všechno ostatní, co se portálu týká, že jste závislí na stabilitě a konektivitě vaší domácí Wi-Fi sítě. Musíme to zdůrazněvat pořád dokola. Je to tak, je to zařízení určené pro streamování her nebo streamování obsahu z vaší existující domácí konzole ve vaší domácí síti. Zda v budoucnu nabídne PlayStation Portal i nějakou alternativu, jako třeba možnost streamovat si videohry přímo z cloudu, což by se doslova nabízelo, je do pro spoustu uživatelů určitě skoro um, nepochopitelnou, nevyužitou šancí, že to nenabízí portál od samého začátku. To je věc, kterou zodpoví až třeba další měsíce nebo roky, ale v tuhle chvíli skutečně se neobejdete bez té konzole, bez funkčního zařízení, který máte doma a je pokud máte i tu zkušenost, že jste třeba využili to alternativní dosavadní řešení v podobě nějaké aplikace, mobilu, Počítače, dejme tomu, s, s příslušnou aplikací a ovladače. Pak asi máte i nějakou zkušenost s tím, jak to funguje a nakolik třeba ve vašich vlastních podmínkách to zařízení je či není citlivý, tak aby vám ten přenos fungoval. Pokud jde o to, co se stane, když to zařízení spustíte, tak ten proces je velice rychlej, intuitivní, to je něco, čím jsem samozřejmě prošel už, abych vás s tím mohl seznámit, i když tohle nemá být průvodce v pravém slova smyslu, nebudem si to tady ukazovat přímo v akci, ale vlastně je to velice jednoduchý, jak byste očekávali, intuitivní, mm, vlastně zařízení se aktualizuje a Vás následně seznámí. Prosím si, několika kroků s tím, jak spárovat tenhle ten konkrétní kus s jednou konkrétní konzolí. To spárování je možné kdykoliv změnit, můžete vybrat jinou, ale je potřeba to spárování jako změnit, odstranit a založit novou. Třeba v mém případě, abyste měli představu, proč se vlastně o tom bavíme takhle, to fungovalo tak, že jsem za pomoci uh, své PlayStation aplikace v telefonu naskenoval QR kód, tím jsem se jednoduše přihlásil ke svýmu účtu, ale následně jsem musel vybrat tu konzoli, kterou chci v daný moment používat a to byla u mě doma domácí konzole. Ale PlayStation portál mi zobrazil i ty ostatní zařízení, na kterých svůj účet používám, namátkou třeba konzoli, kterou tady máme společnou v redakci. A abych je byl schopen odlišit, tak samozřejmě každá ta konzole má určitý kód, ale taky mě třeba informovala o posledním přihlášení do toho daného systému, díky čemu už vy máte možnost se zorientovat v tom, aha, já jsem byl vlastně přihlášený u kamaráda nebo tamhle u rodiny, u nějakého příbuzného doma v práci, takže dokážete vybrat a zvolit ten správný systém. Jediná věc, která zdrží vás od toho prvního hraní, je skutečnost, že se zařízení musí aktualizovat. Těch kroků k té aktualizaci tam bylo možná trochu víc, než jsem čekal, že se to aktualizovalo v nějakých jako fázích. Jedna aktualizace, další aktualizace následovala. No a pak už probíhá ten první pokus o to samotné připojení. Jak už bylo řečeno, tady ta funkčnost hodně závisí na tom, jak je na tom ta vaše domácí síť. A to je něco, čemu my se budeme samozřejmě věnovat a budeme to zkoušet za různých podmínek, na různých místech, tady v práci, u mě doma. Zdeněk si to pravděpodobně bude půjčovat Taky, aby to prověřil, a uvidíme za různých okolností. Vyzkoušíme, jak se to chová, jak rychle se to spojí, jak rychle ten obraz do cílí nejvyšší kvality, protože já, když jsem se připojil poprví, tak ten obraz byl trošku takový rozsypaný, ne úplně ostrý, následně se krásně zaostřil a pak už jsem třeba mohl hrát Gran Turismo úplně bez problému, bez nějakých lagů, vlastně jsem z toho měl pocit, jako kdyby ta hra běžela na tomhle nativně, ale my určitě budeme zkoumat právě to, jak rychle se tomu fungování PlayStation portál přizpůsobí a nakolik je teda třeba háklivej na ty, na ty vyfiny. a právě na takový ty klasické domácí sítě, které jsou často zatížený tím, že na nich běží televize, nějaký multimediální centrum, tamhle dva telefony, tamhle nějaká konzole, však si to umíte určitě sami představit. To je asi to všechno, hlákladní, hlavní, co byste měli vědět na samém závěr. Možná bych se mohl s portálem rozloučit tím, že ho takhle uvedu vchod, funkčnost. Vidíte, že mě tady vítá ta e, známá obrazovka s logem, jak si to dokážete představit, ale to, co se nachází potom uvnitř, ve smyslu nějakých nastavovaček, meny, tak to je něco, co už do tohoto, toho unbox videa úplně nepatří, a to si možná probereme v rámci toho testu. Měli byste ale vědět, že protože je to zařízení, které v tuhle chvíli pou, vlastně používáme na jednu jedinou věc, na streamování z vlastní, vlastní svý konzole, tak to nastavení není nijak sofistikované. Je tam pár voleb, spárování se sluchátkama, jas displeje vidíte stav baterie, ale vlastně tam nenajdete jako skoro nic, protože nic víc momentálně PlayStation portál se nesnaží svým uživateli zprostředkovat. Moc krát díky, snad jste alespoň nějaké informace z tohohle videa načerpali. Není žádným tajemstvím, že už závěrem loňského roku se portál začal prodávat v některých zemích světa, tudíž nějaké recenze a testy už jsou venku. My se netváříme, že tohle je nějaká světová premiéra, přesto jsme velice rádi, že jsme se dostali k tomu kousku ještě předtím, než se u nás začal oficiálně prodávat a že vám budeme moci, věřím, co nejdřív přinést nějaký zevrubnější dojmy. Mějte se a brzy na viděnou.